Ahoj, já jsem Maki a vítám vás se dalšího Robloxu s Vandou. Jus. A dneska tady máme murder party. Že jo, murder party to je, že jo? No, ano, samozřejmě, já pořád čekám, co, jako, co budeš říkat dál. A já jsem právě dostala nevím co. Dodělala jsem obíčko, krása, jsem za to ráda, ale rovnou se kouknem, kam jsme co dostali. Já mám čepičku jako sněhuláka, dobrý, tak to je nový. Za co jsi dostala za to obíčko? Jo. Oh, Maki, já jsem Hunter, tak já ti pomůžu, jo? Tak jo. Ty jsi murder, viď? No. Já jsem tě právě viděl před sebou, takže pojď, já ti jdu pomoct. Hele, a já mám takovouhle čelku. Okej. Okay. Haha, tady jsme zabili toho. Ne, že bych je teďka tady zabíjela. Pojď sem, ekře! Pojď sem! Kde je? On zmizel! Ty vogo, nini. Já už jsem dávno mrtvej, v pohodě. Ty vogo, ne, jak to? Co tě zabilo? Nějaká ženská. Ty vogo. Ní. Po mě tady jako mordr, přitom jako mě teďka nezabije, že jo? Ale je tady někde hacker. Šerif. A jo, tady už je hacker mrtvej a ještě jeden hacker. Bože ne, kde může být ty vogo? Ne! Je schovaný. Jo. A kde? Ty vogo musí chodit se mnou, je on dement. Myslíš ona, ne? No to je jedno, jo. Bude sorry, ale ty vogo taková... On je někde v nějaký počítačový místnosti. To je super. Myslím si, že nahoře. Ne, tady. No, co by ty... pojď sem. Ta týpka, ten murder se mnou, to je normální. Dobře, já se nebudu rozčilovat. Jdu se podívat, co je novýho. Protože, jo, tady jsme tohleto vlastně brali. Tady asi nic nechci, to mě moc neláká. A tohle jsme taky na to koukali a to mě taky moc neláká. Jako myslím si, že tady nejsou až tak dobrý věci, který by mě asi jako oslovili a chtěla bych je úplně jako extrémně. Takže smůla, nic si nekupuju, navíc já ani nevím, kolik mám prachů. Ale ta týpka mě fakt naštvala. No nic, já jsem... Co seš? Šerif. Šerif, tak já jsem team party. Dáme party. Okay. Maki bude pařit, jo? Jo. Ty vogo, ona u mě stál modr. Já jsem ho rovnou zabil. Bože. Dobře, tak jde aspoň z Vandu spektatit. Ne, nezabil. Zabil si někoho jinýho. To je druhá. Ne, zabil jsem dva murdry, vidíš? Já jsem dobrý. Vyhrál. Máš štěstí. Pomstil jsi mě. Ty vogo, člověk se snaží, chce už mít novou... čepičku a chci ji vyzkoušet a prostě úplný prdžil. Dobrý, tak aspoň novou čepičku si vyzkoušíme teďka a doufám, že ji vysolím nebo vyzkouším na plný pecky nebo aspoň z části. Smáčko, že... říkám, co chceš vysolit právě, no? No tady moje party, krásný čepeček, koukej na to, to je tak úžasný. A jsem... Ale tady máš by the way dárek, jo? Takže si jdeš tak vem nahoře. Jo, dobře. Téčko nový. Jo, party. A já hezky hejkuju. Tamhle dáme party. Good. Vážně. Hunter mě dal... Mě zabil. No vážně? Jak ti může zabít Hunter? Já nevím, pak asi jsem dostala nějakou čočku, ale nejdřív mě skolil Hunter a pak asi mě zabil Mordr. Takže to chcete. Je to možný. Ne, kolikže mám coinů? 320. Ne, nic kupovat nebudu. Jinak, co je tady novýho, abych se opravila. Tak na každé mapě můžete najít vánoční dáreček, který si vlastně vezmete a můžete ho otevřít. Já už mám teda dva, jeden tady a jeden teďka na té mapě. Jinak nic novýho tady není. Čekala jsem, že tady budou nějaký nové věci ohledně jako ještě Vánoc, třeba právě ty hetky a tak, ale jsou tady ty staré věci, takže jsem se o to nezmiňovala. Jsem ráda, že mám sněhuláka. Je škoda, že nějaká vánoční mapa, no. To je pravda. A Benda hackuje, má vánoční počítač a stavíte, že to celkem vypadá jako nadějně. Co a si mám to. Tada. Krása, takže jste vyhráli prostě jsem, já jsem celou dobu stál na místě. Bez tak to je dobrý. To je dobrý. Já mám krásný růžovej, teda červený. Ne, je to nejhorší, co můžu mít, mám. Já asi taky.
A co máš ty? Já jsem detektiv. Já jsem Innocent, co je horší? Detektiv. Ne, ne. Potřebuji, aby někdo umřel. Super, někdo mě odstřelil úplně totálně. Maki. Já... No. Ten, jak se tomu říká, ten Hunter mě no. odstřelil úplně totálně na vršek mapy, takže já nemusím nic dělat. Cože? Já jsem se nikdo nedostane. Ani nikdo po mně nemůže nic hodit. Prostě já jsem na vršek mapy. Tak já mám chodím po okrajích. Tak to by mě fakt nenapadlo. Já si vzala čepičky. Čepičky. Jo, už jsem mrtvá. Tak jo, moc dlouho mi to nevydrželo, ale aspoň jsem chtěla něco udělat pro dobrou věc a nebejt detektiv. Chápu. To zní dobře, si myslím. Si pak můžeš kouknout, kde jsem. Jdu se koukat na tebe. A jo. Hej, tak to máš vyhraný. Já prostě tady chodím, pera. Tak to je dobrý. Se můžeš si tady rozhlídnout, koukat dolů, hlavně nespadni. Hlavně ne, omylem. Wow. A chybí už vás pár, no. Na to, že seš Innocent, tak to má celkem vyhraný. Celkem jo, no, díky Hunterovi. Krásně ti tam hledali, ale nenašli Vendu. Prostě mě nikdo nenajde, když seš nahoře. Je fakt, že to je jako výhoda, můžem to zkusit, jestli bych byla Huntera, tak je tam můžu zkusit taky vystřelit ještě jednou. Jak chceš, ale jestli se ti to vůbec povede, no. No, říkám, zkusit. Ok. No, je fakt škoda, že tady není žádná nová mapa. Nikdy jsem tady moc nepochopila to, že vlastně vám se tady ukazujou jakoby mapy. A zároveň jakože, nevím, různý jako další jako obrázky v tom votování. Okay. Vogo. No, co seš? Innocent. Tak to můžeš zkusit dáreček. Taky teďko. Máš dárek? A kde je? Nahoře, tady v laboratoři. Jo, já jsem teďko zabil jednoho týpka zrovna. Já můžu zabít i ostatní lidi, jako, ne, jako ty, který jako chci vlastně, můžu si zabít. Čau Maki. Já jsem, sakra. Já jsem zabil tebe, protože jako střelil po tobě, ale jelikož ty jsi byla Innocent, tak to zabilo mě. Ale kdybys byla jakákoliv jiná role... Tak jsi mě mohl taky zabít, jo? Jo. Počkej, ty jsi byl jako šerif? No. Tak co to je? Jsi chtěl zabíjet nevinný lidi? Já chtěl zabíjet všechny, no. Ty vogo, to je ale hnus. Vidíte to lidi, počkáme si na další hru. Tak co seš, Maki? Mordr. Aha. Co seš ty? Tak. To ti říkat nebudu, vypadni ode mě, vypadni ode mě! Maki, a to máš za to. Ty, ne, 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 ne. Super, no. Já jsem byl šerif. Takže někdo by tam dostal, že jo? Sakra. Já ne. No ty ne, no, ale to je někdo jiný. Pak jako ty bogo, týpka, neskákej plus. No, vidíš, že to jde. Hej, neskákej plus. Já vím, že mě neslyšela, ale prostě chtěla jsem to říct. Ne, pojď sem. Patvoro. Ha. Umřela jsi a jdu si pro dárek. Počítá se to, že když vezmeš si dárek už z té mapy, kterou jsi měl? Já myslím si, že ne. Tak to zkusíme. Pust to. Už tam běžím. Jinak jsou dva šerifové. To chcete, jo, tamhle vidím. Dobře, tak to nefunguje opravdu. Právě, díky bohu. Bys měla víc než já. Jeden týpek. Kde máme tamhle? Třeba druhýho šerifa. Ty bogu, já jsem spadla. Jako kam jsi spadla? Dolu. Jako úplně? No, dobrý, je mrtvej. A, pojď sem. Pojď sem. Pojď sem. Do prčic! Ale měla jsem ho fakt, skoro jsem ho dostala. Měl hezký nůž. Jo, to je pravda, koukám, jaký má hezký. Měl fakt hezký nůž, no. Tak nevadí, no tak třeba příště by to vyjde, ale musím říct, tyjo, po dlouhý době jako Mordrovi mi to celkem šlo. Celkem mi to šlo. Mohli bychom si dát tady jo, farmičku. Jo, jo. Jasný, oni se tam ukazují obrázky z té mapy, nikdy jsem to neskoumala, víte o tom, a tak aspoň teďka jsme se na to podívali.
Teďka bych chtěla být konečně hacker, vlastně jsem ještě v týhletým nebyla hacker, pokud se nemýlím v tomhle videu. Mm-hmm. A hacker taky nebudu. Já jsem party. Já Pardon. Jsem šerif. Kde je vůbec Darek? Jo, Darek je tamhle tady, jo, už ho vidím. To asi moc dlouho, jo, už to vidím taky, moc dlouho asi nevydržím. Pojď sem, Maki, já ti dám do čapku. To je dobrý. Jak to je dobrý? Pojď sem. Vem si. No vidíš, že si ji vezmeš. Okej, okay, tamhle hodíme to, jasně. Tamhle a počkej, ještě jednoho. Počkej, takže jsi říkal, že tě můžu zabít, veď? Ty seš fakt... Já už to skoro měl. Je to mě mrzí. Mě stačil jeden jedinej a mohl jsem vyhrát. To je smůla, co? Ty zmetku. To je smůla. Tak víte ale kde je? To bude ten Hunter nebo jeden z nich. Dobrý, oni se tam asi tak jako trošku pozabíjejí. No vlastně nezabijou, takže budou čekat, než já vyhraju, anebo bych mohla jako najít toho posledního týpka, ale to se mi moc taky nechce. Ha, tamhle je. Ne, on mě trefil, ale ne, dobrý, byl to zrovna Hunter. Kaka. Pojď sem, týpku, kde seš? Ne, to byl zrovna ten party, já potřebuji toho Huntera. Prej, to byl ten party. Pič, on byl za tím plotem. Stává se. Ale dík za radu, že můžu jako šerif zabíjet lidi. Sakra. Ty vogo. Tupak. Já jsem detektiv. Yeah. To je škoda, viď. To je škoda, ty budeš murder, viď. Já mám dárek. Ne, já jsem party zase. Takže Arty. Já jdu, dobrý, hele, Skenuju. Já jdu, murder. Jo, vzal jsem si Dárek. Druhý murder, jsem mrtvá, sakra. Jsem, dárku, sakra. Dobrý. Sakra. Kdo, budeš mrtvej. Ne, udělal jsem Právě jsem já chtěl udělat party do hajzlu. Očividně, budem tady koukat na Laurinku, jaký to, ty tam má hustou zbraň. Tam má mega hustou zbraň, nevím, nějakou hlavu, jako draka, nebo co takovýho. Hustý. Raka. To vypadá hustě. Jinak, jo. No, uvidíme, kdo vyhraje, možná hacker. Toť otázka, mají 50%. Ale asi jako nic, no. Maki, já jsem teď dostal legendární meč z Vánoc. No, vidíš. Počkej, tak ještě vezmu něco. Tak pojď ke mně. Chceš počítač legendární? Protože jsem dostal druhej. Ne. Ale co já s tím budu dělat s druhým? Já nevím, tak zatím ho nechci, možná třeba příště, do budoucna, jednou. Ne, tě ho musím dát, počkej, já si musím equipnout. Mám poslední šanci si dát bait hacker, dobře, tak nejsem. Já myslím, že jako napravit tu, jakože reputaci. Reputaci, no tak to si nenapravím, jsem innocent. Aha, já jsem prosím tě Hunter, ale hlavně by mě zajímalo, jestli tady náhodou třeba není, já nevím, nějaký ten dárek. No, teď já právě se taky snažím jít pro dárek. Nebo nevím kde je. O, tam je! Jo? Tak jo. Jo ne, Vendo. Neboď hnusný. Ty jsi na mě hnusná taky, tak co? Jo, to je pravda. Když mám, já jsem... Maky, mě to portlo tamhle nahoru na ten... Jo, mě taky a hned jsem umřela, protože jsem spadla zrovna k Mordrovi. Wow. Hustý. No. Dobrý, jsem schodil rotující pivo dolů, dobrý. Tak se ještě kouknem na Vendu, jak mu to jde. Jo, takhle, bum. To nejseš ty, to jsem neviděla. Tady okay. Jsi. Bacha, je tam někde šerif. A, počkej, my jsme přežili? Ne, šerif zabil, aha, Murdra. Tak nic. Jo, krása. A my to tady ukončíme, doufám, že se vám to líbilo. Moje utrpení, že jsem nebyla ani jedno hacker. My se uvidíme další videjka, takže si mějte krásně a čus.